Tak, co jsem dostal? Já jsem nějaký hustý Do luk. držky si dostal. Luk, já mám luk. No nic, já ukončuju tu epizodu, rádoby, Ty jsi něco hrál? kde jsem nic neudělal. Čendo, snažil jsem se. To u tebe není zimnýho. Co kecáš? Vždycky se snažím. U všeho. Kráza se voda. No, když jde o klas, tak určitě. A světské je online. A proč je červený, když je online? Chcem. Taky nechcem. A... Čendo? Aha. Co to pro tebe mám ještě speciální na rozloučení? Ne, povídej, trenýrky. Postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá Jsem spát. Zaplikem jeho parkanti. Okay. Kurva. A tímto končím a loučím se. Jsem spal. Těpero! Zabalekaný, parkanti.